Před pár dny jsem pro tebe točil video o tom, že prodávám Zetko a proč ho prodávám. A na konci toho videa jsem můj dřevěný volant, který nikdy nikomu nedám, dal do regálu a řekl jsem, že ten volant z toho regálu sundám, až budu mít nové auto. Já sám jsem nečekal, že to bude tak rychle, ale sedl jsem na portály a v zahraničí se objevilo jedno auto, které jsem měl už dlouho vyhlídle, nebo ten model, který jsem měl vyhlídlý, a skočili jsme do aut, jeli jsme tam. No a v téhle ledvince mám klíče od mého nového auta, do kterého přijde tenhle volant.